Hezké ráno i tobě, Zorko, a našim divákům. Ano, my dnes naposledy se hlásíme z náplavky v Hradci Králové, kam jsme s Petrem vyrazili na snídani na cestách. A já už tady vedle sebe vítám místní soubor Kvítek. Představím nejprve tedy děti Eliška, Vojta, Adélka, potom začnu tady Katka Princová ze souboru Kvítek a pan Tomáš Fiedler. Hezké ráno. My vás tady moc vítáme, nebo respektive vy vítáte nás a představte nám váš soubor Kvítek. Náš folklorní soubor Kvítek je činný už od roku 1982. V současné chvíli má dospělou muziku, kam se snažíme začleňovat i malé muzikanty. Letos máme 3 a skoro 30 členný taneční soubor. Vzali jsme jenom 1/10, protože bychom se sem asi určitě nevešli na tu náplavku. Mně se líbí, jak je máte strašně zmáklý, jak stojí, jak prkno. Připraveno, stojí, to je správný. Ne, umíte to, ale děti. Ale usmívají se, mají americký úsměv. Zuby ven, zuby ven. Tak, vypadá to je Amerika. A zamývejte, mamince zamávejte. A Tomáši, kolik je dohromady souborů tady v Hradci? My jsme se nejdřív nemohli shodnout, ale pak jsme napočítali 5. Kromě našeho Kvítku je tady ještě Červánek, loninově vzniklý Peceválek, potom tady tancuje, to jsou dětské soubory 3, pak je tady taneční dospělá složka Dupák, které hraje naše muzika z Kvítku, a pak je tady hradecká cymbalová muzika, která zase nemá taneční složku. Existuje nějaká rivalita mezi soubory v Hradci Králové? Protože třeba v New Yorku mají East Coast a West Coast, bojují mezi sebou, jsem tam po sobě vystřelí, tak jestli máte tak nějakou rivalitu, že třeba máte jiné kamizolky? Já si myslím, že ne, protože ta spolupráce mezi soubory je tak těsná. Veškerá rivalita skončila v roce 89 a od té doby se máme všichni rádi. Vy jste za námi dorazili i v krásných stylových krojích. To možná je otázka na Katku. Katko, popište nám trošku ty kroje. Tak Tomáš vlastně má na sobě, řekla bych, východočeský kroj. Tomáši, vlastně pojďte chlapecký. Se celý ukázat našim divákům. Tak. Asi to vemu od hlavy, má na hlavě klobouk, ty mašle, co tam jsou, tak vlastně jsou jako ozdoba. A já jsem taky ozdoba, ta mašle vedle je taky ozdoba. Mašle máme obecně rádi. Ano, přesně tak, máme rádi mašle. Potom má vyšívanou vestu, která je vlastně hojně vyšívaná, i vzadu je vyšívaná. Kapsičky neslouží jako kapsičky, je to jenom paráda. Tomáše, vy jste dělal modela, podle mě. Přesně tak. Pod vestou má klasickou plátěnou halenu, nebo říkáme košily, vyšívaný límeček. A ta taková ledvinka. A není to ledvinka, je to řemen. A ten vlastně slouží vlastně všem chlapům, jakoby místo kabelky nebo místo baťohu. Takže dá se tam ukáže, něco dávat. Přesně tak, funkční to je, dává se tam peněženka nebo kapesník, zkrátka slouží to místo tašky, brašny. Pozor, to je edukativní popis. Z toho později v 90. vznikla ledvinka, že jo, to je jasný. Ano, je to možné. A ten pás vlastně ještě je, jakoby má tam napsané T, písmeno T, jako Tomáš. Mm-hmm. Může tam být celý monogram a dřív to bylo vyšívané vlastně pavým brkem. Ale dneska už, protože za první nemáme ty materiály, za druhý potřebujeme, aby ty kroje byly funkční při tanci nebo při hraní, tak už vlastně saháme do materiálů, které jsou nám jakoby teď k dispozici. To znamená, teď už je to jenom kůže. Vlastně. Kalhoty a boty kalhoty. Jsou kožené? Přesně tak. Kalhoty, ty teda Tomáš nemá steletiny, nebo má taky steletiny, nejsou steletiny. Může být teletina, anebo to může být klasicky jenom kůže. A protože říkám, kalhoty nemají kapsy, tak prostě máme ten opasek, do kterého to všecko ty chlapy nacpali. Jak máte vypadat a jak vypadáte, tak to víme. A kdy vás v Hradci uvidíme v akci? V Hradci, kdy nás uvidíte v akci, tak spíš to bývá v létě. Teď řeknu na podzim, už je víceméně taková mrtvá doba, jsou posvícení, občas se někde dá vyrazit, ale co se třeba našeho souboru týká, tak jsme ukončili sezonu vlastně v létě, v srpnu, měli jsme tady velký festival, jak už jsme zmínili, zveme si nejenom tady hradecké soubory jako hosty, ale i z hosty z celé České republiky, někdy, když se zadaří, tak i ze zahraničí. Takže Kvítek teď už bude k vidění v prosinci na Kvítku vánočním, kam vás teda všechny zveme. Takže vy jste tu dneska speciálně pro nás, vlastně už máte konec sezóny. Přesně tak, děti zahájili školní docházku. A dneska je maminky vyzvedly ze školy, aby mohli tady reprezentovat ten folklor, přišli v krojích. Tomáši, máte tady v Hradci Králové nějaký zvláštní taneční prvek? Jakoby taneční krok, to je taková otázka opravdu zase spíš na Káťu, protože já jsem muzikant, i podle příjmení to v celku vyšlo. Tak gentlemansky dáme slovo Katce. Tak vlastně zmiňovali jsme nebo bavili jsme se o tom, že tady jsou východočeské mateníky. Co je mateník? Mateník je vlastně tanec, kdy se střídá dvoudobý a tříčtvrteční takt, říkám to správně. A potom v podstatě ty tance jsou, řekla bych, tak nějak co si kdo
nechci říct vyloženě vymyslí, někdo vyloženě sáhne do zápisu, jak se dřív tančilo, jak se to dřív opravdu dělalo, někdo si ty choreografie dělá úplně prostě funglnový, ale že by specificky krom těch mateníků, to asi tady na Hradecku a vůbec Královéhradecku asi nemáme. Co se týká mluvy, tak třeba Zorka ve studiu, tak ta nám dá asi zapravdu, že v Plzni se říká japato a tak jako divně trošku protahujou, bych řekl v Plzni, že jo, malinko. Tuto, ano. Tak máte něco vy v Hradci speciálního? Tak u nás se mluví obecně česky, zejména dáváme před slova začínající na O písmenko V, takže písnička Okolo Hradce je úplně zářným případem té naší mluvy. Potom asi bych ještě zmínil... Třeba Helena Vondráčková. To je Helena Ondráčková, ne spisovně. No jasně. Potom bych ještě velice rád zmínil, u nás se používá jako vojáci a kucí, třeba takovou máme historku od kamaráda, kdy jsme k němu přišli na návštěvu a jeho maminka na něj volala Mílo, máš tady kucí? Tak to je taky typicky východočeský. Já myslím, že už trošku čas nás tlačí, tak pojďme rád slovo tady dětem, které by nám měly zaspívat. Je to tak, Eliška, Vojta a Adélka. Tak já vám podržím mikrofon a jdeme na to, je to vaše. Tak k sobě nějak, tak. Vokolo Hradce, malý zahradce, rostou tam tři růže, carara. Vokolo Hradce, malý zahradce, rostou tam tři růže. Jedna je červená, druhá je bílá, třetí kvete modře. Jedna je červená, druhá je bílá, třetí kvete modře. Wow! Skvělý, tak děkujeme. Soubor Kvítek, děkujeme moc. My se s vámi s Peťou loučíme tady z Hradce, bylo tady nádherně, určitě sem vyražte a... My ano. Vlastně už se neuvidíme na snídaně na cestách, ale uvidíme se ve studiu. Ano, my se loučíme z Metropole, kde všichni jezdí na kole. Mějte se krásně a hezký víkend. Ahoj Zorko, ahoj. Zdravíme.